Vieme, kto je u našich západných susedov za najväčším mediálnym škandálom posledných rokov. S falošným Jimom Carreym zmenili prestížnu českú verziu Oscarov na frašku. Oklamali celú filmovú a televíznu akadémiu. Autori podvodu z Českých levov teraz odhalili zákulisie do detailov prepracovaného podvodu, ktorý obletel planétu. Tak bych ráda přivítala pana Jima Carreyho. Falošného Jima Carreyho na odovzdávaní Českých levov videli mnohí. Mnohí aj skutočne uverili. Byl to doopravdy Jim Carrey. No naleteli, až teraz sa však dozvedeli, ako si z nich vystrelili. Dneska jsme si za cíl vybrali ten největší svátek filmu u nás. Štěstí přeje připraveným, no. A my jsme se snažili být co nejvíc, no. Podviesť český národ i celý svet nebolo vôbec jednoduché. Možná se ptáte, kde vezmeme Jima Carreyho. My si ho vyrobíme. Tohle to je Jim Carrey a tohleto je náš kamarád Harris. Tady máme Jima Carreyho. Výborný. Špekulácie o Carreym v Prahe museli ožiť v médiách už týždne pred ceremoniálom. Na těchto fotkách teď vyměníme Harrisovu tvář za obličej Jima Carreyho a tyhle fotky necháme poslat do médií tak, aby se to celé tvářilo jako nechtěný únik informací. Nebudete tomu věřit. Údajně byl viděn na Malé Straně, takže Dámy a pánové, posloucháte Český rozhlas Dvojku a teď pro vás máme zcela zásadní informace. Jim Carrey dneska přiletěl do Prahy. V skutočnosti falošný Jim Carrey preslávil české levy po celom svete tak, ako žiadny reálny hollywoodský host nikdy predtým. Samozřejmě tam bylo spousta momentů, kdy to bylo na hraně a rozhodovali fakt maličkosti. Video o zákulisí podvodu sa okamžite stalo hitom internetu. Iba za jeden deň má viac ako 630 000 zhliadnutí. Mám zhruba 3 koruny z každého toho kliku jde ke mně, takže vysmáte, já tady jenom koukám, kam pojedu na dovolenou. Takýto formát zábavy je pritom dobre známy už aj z minulosti. Tentoraz si však tvorcovia nechceli vystreliť len z niekoľkých vytipovaných obetí, ale hneď z celého národa. Someone posing as Jim Carrey attended the Czech Lion ceremony. 跟金凯瑞都在脸书上。Cinéma Czech à Prague. Marek Gudiak, televízia Markíza. Hello, goodbye.